Jeden mrtvej. Ještě tam bude jeden někde. Ne, choďte dolů, ty vole. Já jsem spadnul, vole. Jo, tady je. Nazdar! Nice. Victory, vole. Nice. Wow. Vole, pojď sem kam, Davey. Čuchej mi Ty prdě. krávo. Dejte mi prostě snipu, já jsem se narodil pro to. Nazdar, vole. Nebo, potřebuju 17 kg všichni dohromady. A já potřebuju vás dva. To je taky pravda. Ale v pořádku. Potřebujeme zase tebe. Ty vole. Krásná hra, ty vole. Nazdar kundy! Výhra, Nazdar, vole, taky. přišel si pozdě, vole. Přišel jsem včas. To vyhrál. Zařídil jsem vám výhru.